jsme si 2 litry mlíka, když jsme chtěli dělat večeři, aha, začali jsme vařit radši dříve, nečekali, až se sešeří. Překvapit jsme chtěli tátu s mámou, proto tedy tolik tajností. Rozhodli jsme se pro krmy známou, posypanou spoustou sladkostí. Vařili jsme kaši, krupicovou kaši, aby o tom nevěděli naši, aby o tom nevěděli naši. Receptem jsem několikrát slýchal a věděl jsem, co do kaše dát. Bratr Tonda mlíko rychle míchal, tak rychle, že začalo utíkat. Zaháněli jsme do hrnce zpátky mléko, které mělo dobít svět. Nastaly však bílkovinné svátky a ze 2 litrů bylo náhle 5. Vařili jsme kaši, krupicovou kaši, aby o tom nevěděli naši, aby o tom nevěděli naši. Zase zalepenou tvář, měl jsem pocit, že se mlíko zblázní, jako v pohádce Hrnečku vaš. Zachránil nás náhlý příchod mámy, ostatně jako už vícekrát. Nakonec však zasmála se s námi, a tak jsme šli bez večeře spát. Vařili jsme kaši, krupicovou kaši, aby o tom nevěděli naši, aby o tom nevěděli naši. Koupili jsme si 2 litry mlíka, když jsme chtěli dělat večeři, aha, začali jsme vařit radši dříve, nečekali, až se sešeří. Překvapit jsme chtěli tátu s mámou, proto tedy tolik tajností. Rozhodli jsme se pro krmy známou, posypanou spoustou sladkostí. Vařili jsme kaši, krupicovou kaši, aby o tom nevěděli naši, aby o tom nevěděli naši. Receptem jsem několikrát slýchal a věděl jsem, co do kaše dát. Bratr Tonda mlíko rychle míchal, tak rychle, že začalo utíkat. Zaháněli jsme do hrnce zpátky mléko, které mělo dobít svět. Nastaly však bílkovinné svátky a ze 2 litrů bylo náhle 5. Vařili jsme kaši, krupicovou kaši,